Jsem tady opět s čerstvými tipy, kam můžete ve dnech volna vyrazit. Vítejte. Máme toho dneska opravdu hodně, tak pojďme na to, abychom to všechno stihli. Naše putování zahájíme na východě Čech. Navštívíme české Lipchavy, kde vznikla nová naučná stezka. Stezka dostala název Po stopách české historie v českých Lipchavách. Staví sama obec, a to bez dotací a grantu. Od ledna už z vlastních nákladů uvolnila přes 200 tisíc korun. Naučná stezka by měla připomínat důležité historické události v naší obci a důležité milníky historie České republiky. Autorem nápadu je místní obyvatel Vladimír Procházka. Obci dodal informace i představu, jak by měla vypadat. Výběr míst pro panely i podoba soch pak byla výsledkem vzájemné spolupráce. Při realizaci dostali práci firmy z nejbližšího okolí. Hlavní takový nápad byl, že kdekoliv cestujete po světě nebo po jiných obcích, tak všude si váží ty své historie. A teďka, jak vlastně ti pamětníci odcházejí, tak jsem měl pocit, že by byla škoda, kdyby to bylo zapomenuté. Samotná stezka bude mít 6 zastavení, každé v podobě informační tabule a sochy. Od pískovcového hranolu se staroslověnštinou přes rozpolený pecen chleba s kolem až po rytíře Mikeše z nedalekého Hradiště. Dospělé by měla poučit, děti zabavit nejrůznějšími úkoly. Půjdem děcka, ne? Co? Já. Půjdem, že? Jo, půjdeš se podívat na cyklostezku. Já. Určitě je to přínosem pro tady tu obec, je to super pro cyklisty. Vím, že tam chodí kamarádka takhle si občas zaběhat nebo maminky s kočárkama. Zatím jsou hotová 3 z plánovaných zastavení. My bychom celou tu stezku chtěli mít provázanou, aby to mělo nějaký děj, takže my tam vlastně začínáme u rybníčka a u potoka, kde bude ta víla Libuška. Což bylo takový trošku připomenutí jména Lipchavy, v našem případě české Lipchavy. Do budoucna ještě asi plánujeme do toho vložit tak 300 až 400 tisíc. Obyvatelé nápadu přejí, když se zprovozňovala první část stezky, podpořili otevření hojnou účastí. To bylo úžasné, prostě to byla ta největší odměna za tu práci, protože já jsem nic takového nečekal, tam bylo spousta lidí a všichni poslouchali, zajímalo je to a ta reakce byla úžasná. To každé to zastavení bude vybaveno ještě do budoucna dětskýma hrama, které budou doplněny ještě na těch informačních tabulích, aby i děti si přišly na své. Výchozím bodem pro pěší i cyklisty je informační tabule u Habřínky, kde je také celá zamýšlená trasa vyznačená. Do Terezína zvu všechny automobilové nadšence. Naší druhou zastávkou je totiž Automuzeum. Tam vystavují osobní vozy a motocykly z dob socialistické éry, takže Trabanty, Wartburgy nebo třeba Moskviče. Máte-li rádi vůni benzínu, hlas motoru a trochu nostalgie při vzpomínkách na čase minulé, pak se určitě vypravte do Automuzea v Terezíně. Vedle parkoviště památníku Terezín u Malé pevnosti naleznete unikátní sbírku osobních automobilů a motocyklů, kterou zde vystavuje Vratislav Tomášek. Vášnivý sběratel a restaurátor veteránů se jednoho dne rozhodl, že se jeho sbírka rozrostla natolik, aby se s ní mohl podělit s co největším počtem lidí. Založil tedy muzeum, kde vystavuje automobily a motocykly z dob socialistické éry, převážně z období let 1960 až 1990. Jedná se o vozidla značek Trabant, Wartburg, Škoda, Tatra, Dacia, Lada či Moskvič, ale najdete zde i staré Mercedesy, Fiaty, Jaguary, Triumfy a další krasavce. Všechny exponáty v perfektním stavu a plně pojízdné. Muzeum má otevřeno denně od 9 do 17 hodin, od listopadu do konce března pak o hodinu méně. A já ještě doplním, že pro dospělého stojí vstup do Terezínského automuzea 50 korun. Děti a studenti zaplatí polovinu. Teď už nás ale čeká další reportáž. Vezmeme vás na výlet do Olomouce na jedno speciální místo, kde se obyčejný smrtelník jen tak nedostane. Tak se dobře dívejte. Každý ho zná, ale málo kdo v něm byl. Řeč je o Červeném kostele nedaleko vědecké knihovny v Olomouci. My vám teď tento zážitek prostřednictvím naší kamery umožníme a podíváme se dovnitř. Stačí otevřít dveře a rázem se ocitnete ve světě knih. Jsou všude, v nekonečných řadách regálů v několika patrech nad sebou. Vítejte ve skladu vědecké knihovny v Olomouci. Knihy tu shromažďují už přes 50 let. Máme jich tady přibližně 330 tisíc.
My máme fond v 7 budovách. Kostel tím, že je tady vlastně bezprostřední blízkosti té hlavní, tak sem dáváme ty knihy, které se nejvíc půjčují, to znamená ty nejnovější knihy a časopisy. 55 metrů vysoký červený kostel severoněmecké gotiky byl podle návrhu architekta Maxe Léva dostavěn v roce 1902 na místě hradeb bastionové pevnosti. Původně samozřejmě sloužil zcela jiným církevním účelům. Nejdříve pro bohoslužby německých evangelíků, po roce 1945 připadly jejich českým kolegům. Komunistickému režimu bylo ale náboženství trnem v oku. V roce 1959 pak přišla poslední pověstná kapka a trpělivost soudruhů přetekla. Se k tomu váže taková historka, že při prvomájovém průvodu, který připadl na neděli, šel kolem vlastně po třídě svobody, dnešní třídě svobody, prvomájový průvod, přičemž končila nedělní mše a vycházeli lidé z kostela, což rozčililo některé činovníky městského výboru KSČ. A tak v září ještě téhož roku se z rozhodnutí strany kostel proměnil ve sklad knih. Varhany byly odvezeny do husického kostela v Chudobíně. Lavice byly spáleny v nedaleké škole. Jedinou upomínkou na dávné doby zůstala tato zachovalá kazatelna. A ještě věžní hodiny, neúprosně měřící čas všem bez výjimky. Čas ale pracuje hlavně proti uloženým knihám. Ty nejstarší jsou tu od roku 1959. Lze zde najít řadu skvostů, ale i ukázek dobové propagandy. Všem bez výjimky, ale prostředí kostela vůbec nesvědčí. My to místo samozřejmě potřebujeme a nemáme k dispozici žádnou náhradu, ale kostel nemá žádné topení, není tady žádná vzduchotechnika, takže zimě tady mrzne, v létě naopak máme velké problémy s vlhkostí. Měli jsme v poměrně nedávné době problém s velkým plísňovým napadením fondu, takže my hledáme způsoby, jakým my bychom ten fond mohli přestěhovat někam jinam. Zatím ale knihy zůstávají na svém místě v kostele, ukryté před zraky veřejnosti. Dovnitř mohli Olomoučané všeho všudy jen dvakrát, v rámci Dnů evropského dědictví v letech 2004 a 2005. Ten zájem byl velký, tehdy v tom roce 2004 přišlo víc než 6 000 lidí se podívat, ale tím, že je to vlastně sklad knih, do kterého vlastně nemůžeme pouštět veřejnost, tak už ta akce pak se opakovala jenom v roce 2005 a teďka neplánujeme, že bychom kostel v podobným způsobem zpřístupňovali. Naše malá exkurze také končí. Snad se vám líbila. Kdo ví, možná byla na dlouhá léta jedinou příležitostí nahlédnout do tajemného světa knih v červeném kostele. Na jihu Čech jsme dneska ještě nebyli, tak to pojďme napravit. Vyrážíme do Vyššího Brodu, konkrétně do Poštovního muzea. S poštou se setkáváme dnes a denně. Znáte to. Běžné schránky, známky, složenky, doručovatelky. Pošta však existuje řadu staletí, má bohatou historii a tak má také svoje muzeum. S dějinami pošty se můžete seznámit ve Vyšším Brodě v jižních Čechách. V opatství cisterciáckého kláštera je shromážděno nespočet exponátů ve 13 sálech, ve 3 patrech, na ploše 1800 metrů čtverečních. Vyšebrodské muzeum je pobočkou toho hlavního pražského, kde se zaměřují na známky a příležitostné výstavy. Poštovní muzeum bylo založeno 18. prosince roku 1918, shodou okolností ve stejný den, kdy vyšly první československé poštovní známky slavné Muchovy Hradčany. Samozřejmě v prvních letech poštovní muzeum expozici nemělo, a to z toho prostého důvodu, že nemělo žádné exponáty, žádné sbírkové předměty. První expozice poštovního muzea byla otevřena až v roce 1928 ve výstavních prostorách, které se nacházely pod aulou staroslavného Karolína, tam, kde se dnes konají promoce, vysokoškolské promoce Univerzity Karlovy. Ta expozice byla otevřena za ředitelování slavného českého literáta, dekanitního básníka Jiřího Karáska ze Lvovic. Ve Vyšším Brodě je poštovní muzeum od roku 1976. Expozice vede návštěvníky chronologicky poštovní historií od 16. století téměř až do současnosti. Máme zde některé velice zajímavé a unikátní exponáty. Patří k nim například poštovní vývěsní štíty. Máme jich velikou krásnou kolekci od poloviny 19. století, samozřejmě až po dnešek, ale také máme úžasnou a krásnou sbírku poštovních schránek. Je zde také nejstarší dochovaná poštovní schránka vůbec. Ta pochází z počátku 19. století. Právě poštovní známky
dali schránkám ten vlastní smysl, totiž lidé si poprvé mohli předplatit poštovní službu, koupit si známku, vyfrankovat dopis a nemuseli s ním běžet někam na poštu, nebo jak se dříve říkalo, na poštovní úřad, anebo na poštovní stanici. Ale mohli vhodit do té poštovní schránky, do té kouzelné krabičky nebo spíš skřínky a ten dopis pak došel svému adresátovi. Jen co se projdete sálem zasvěceným poštovnímu úřadu za Rakouska-Uherska, už jako byste slyšeli klapot telegrafu a hlasy pilných telefonních spojovatelek. Nejstarší, pravda je to replika, jsou Bellovy telefonní sluchátka. Jak známo, Alexander Graham Bell byl vynálezcem telefonu. Ale vidíme zde i celou řadu telefonních přístrojů z konce 19. století a z období první republiky, které mají ohromný půvab jaksi svým tvaroslovím. Byly to nejen užitečné aparáty, které změnily náš svět a mění náš svět i v současnosti. Nýbrž vyznačovaly se i úžasnou řemeslnou úrovní a krásným designem. U pošty nepracoval kdekdo. Poštmistr byl ve městě vždy významnou osobou. Spolu se starostou, řídícím školy či farářem se řadil mezi místní honoraci. Mimochodem, pošťáci mívali slušivé uniformy. A kdo pracoval třeba za tímto stolem? Petr Bezruč. No a zachoval se jeho psací stůl z doby, kdy pracoval na poštovním úřadě Brno 2. Takže tento psací stůl je autentickým psacím stolem Petra Bezruče. Samozřejmě nevíme, zda u něho pouze úřadoval nebo i psal nějaké básničky. V každém případě je to jeden z unikátních exponátů. Poštovní muzeum ve Vyšším Brodě ukazuje také rozsáhlou sbírku poštovních kočárů, vozů a saní. Nejreprezentativnější je snad kočár typu Landauer se stahovací střechou z majetku Schwarzenbergů a později Valdštejnů, vyrobený v první třetině 19. století. Typickým poštovním vozem je tento dostavník smíšené pošty, který svého času přepravoval cestující i poštovní zásilky v okolí Žamberka. Až budete ve Vyšším Brodě obdivovat historii pošty, nezapomeňte udržet jednu krásnou tradici. Zapomeňte na mobil a pošlete pozdrav na pohlednici s krásnou známkou. Čas nezadržitelně běží a před námi už je poslední dnešní příspěvek. Natáčeli jsme na hradě Křivoklát. Křivoklát patří k nejvýznamnějším a nejstarším královským hradům v České republice. Původně byl zbudován jako lovecké sídlo českých králů. Je opředen obrovským množstvím mnohdy až neuvěřitelných životních osudů osobností české historie. Svou stopu zde zanechali Přemyslovci, Lucemburkové, zejména Karel IV. A jeho syn Václav IV., dále pak Jagellonci a v posledních staletích Fürstenbergové, jeden z nejstarších aristokratických rodů v Evropě. Byl zde vězněn například známý alchymista magistr Edward Kelly a pobývala zde také tajná neurozená manželka arcikněžete Ferdinanda Tyrolského, krásná Filipína Welserová, která zde potají a za mimořádných opatření přivedla na svět 3 děti. Hrad, z něhož na vás odevšad dýchá česká historie a kde se natáčela řada pohádek a filmů, určitě stojí za návštěvu a pokud se chcete o něm dozvědět více, pak se dívejte na regionální televizi CZ už tuto neděli ve 20 hodin a 40 minut. V rámci cyklu Příběhy hradů a zámků se budeme tentokrát věnovat právě Křivoklátu, který je návštěvníkům otevřen i v zimě. Věřím, že se na příběhy hradů a zámků budete dívat. Jistě se dozvíte spoustu zajímavých informací. Ode mě je to už vše. Mějte se hezky a na viděnou.